Tak po delší době zase trénink a teďka jedu aktuálně přední část versus zadní část těla. Dneska mám zadní část, takže tělo je rozdělené do dvou dnů AB. Jedu to systémem AB, to znamená, když dám příklad třeba od pondělí začínám, tak pondělí Ačko, v úterý Bčko, středa, čtvrtek mám volno a pak zase pátek, sobota se opakuje. Pátek Ačko, sobota Bčko a zase pak neděle, pondělí volno a pak zase znovu. A furt takhle to jde dokola. A spočívá to v tom, že odcvičíte prakticky full body, dá se říct celé tělo, ale máte to rozdělené prostě na přední a zadní část těla. Jo, takže ne úplně celý tělo full body, ale prostě procvičíte, že jo, když máte přední část těla, tak jedu prsa, biceps, břicho, stehna, přední ramena. Dneska mám zadek, takže pojedu záda, zadní ramena, tricepsy, hamstringy a lýtka. Jo, tak takže tak teďka to jedu. Většinou jedu 4 pracovní série na ten daný cvik. Na větší partie, třeba dřepy, tak dávám třeba 5 sérií. A jedu rozmezí opakování. U těch izolovaných cviků jedu 8, 10, 12 opakování. U těch těžších základních tak jedu 6 až 8 opakování. Tak další cvik na ramena, jedu tady tohleto, ani nevím, jak se to jmenuje, prostě tomu říkám přítahy s lanem, na zadní část ramen, jedu dva cviky na ty zadky, protože si myslím, že jsou důležitý, většina lidí má strašně silný ty předky a zapomíná na zadní část ramen a pak vznikají různý disbalance v rameni a poranění ramen. A myslím si, že třeba kdo chce mít dobrý benče, tak by měl mít silný zadní ramena. Protože při té negativní fázi tam hodně ty ramena zapojujete, nebo aspoň já tak to cítím. A vždycky, když jsem se soustředil na ty zadky ramen, tak jsem měl lepší i benče, potom líp se dostával do té polohy a prostě to tak jedu. Tak, další cvik, už jedu tricepsy, stahování kladky, pak pojedu kliky na bradlech, jedu prvně kladku, abych trošku prokrvil ten triceps a připravil ho na ty těžší kliky na bradlech, protože když to dělám naopak, tak mě bolí lokty hodně, takže jedu prvně tu kladku. Jinak, jak jste si všimli, tak jedu opravdu plný rozsah pohybu. Takový moje know-how je prostě jet všechno v celém rozsahu pohybu, v co největším. To si myslím, že pro kulturistu je vždycky ta nejlepší cesta, protože ten sval zatížíte v celé té dráze toho pohybu. Nějaký zkrácený patvary, to prostě nemám rád. Thank you.
Tak další cvik. Kliky na bradlech. Zase jedu to v co největším rozsahu. Takže tam zapojuju do toho i prsa teda. Spodní prsa, jedu to dost v předklonu. Když bych to chtěl jet čistě jenom na triceps, tak bych byl víc narovnaný. Ale už prostě jsem tak zvyklý, takže to jezdím takhle prostě. A už jedu bez závaží, protože nejčí jdu na florbal ještě, takže se mi nechce úplně moc dřít. A furt ještě nemám doléčený 100% ten loket, takže jedu tak, abych je jel, ale váhu na sebe nedávám. Občas si dám 50 kg, ale určitě bych to zvládnul, ale nepokouším to. Začal jsem zhyby, nebo vlastně začal jsem záda a začal jsem zhybama. Trénink zad si myslím, že by se měl skládat vždycky z nějakých variací zhybu, z nějakých přítahů, ať to jsou jednoručky nebo velká osa, mrtvý tahy. To jsou u mě tři nejdůležitější cviky. Takže zhyby, i když jsem celé 100 kilový, tak ještě se zvednu. Dokud prostě se pětkrát zvednete sami v těch třech, čtyřech sériích, tak si myslím, že byste měli zhybovat se svou váhou. Až se nezvednete těch pětkrát aspoň, tak třeba používat nějakou dopomoc, nějaký expandery třeba, nebo ty stroje, kde vám to dopomáhá. Ale dokud prostě můžete, tak zhybujte. Je to jeden z výborných cviků. Na laty se mi na celý záda. Tak jak jsem říkal, přítahy by měly být v každém tréninku zad, takže jdu přítahy. Poslední dobou jsem si oblíbil přítahy s jednoručkou, daleko líp ty záda cítím. Vůbec nemůžu na chuť přijít teďka velký ose, nevím proč, nevím se tam nějak srovnat. Bolí mi z toho bedra, vyhovují mi ty jednoručky. Líp se tam do toho narotuju a je to prostě lepší teď. Jedu po 8 opakováních, 4 série. Ještě jsem zapomněl dodat k tomu tréninku, že si myslím, že je dobrý, asi ne úplně pro úplný začátečníky, ale pro nějaký lehce pokročilý, středně pokročilý, i vyspělý cvičence. Používal jsem ho jak v objemové fázi, tak i na začátku diety. Jak už jsem říkal, spočívá to v tom, že projdete hodně partií naraz v jednom tréninku, v jedné tréninkové jednotce a tím spálíte hodně velké množství energie, takže do té diety je to úplně super. A co jsem zapomněl říct, tak vlastně to nejdůležitější je, že to procvičíte tu danou partii, procvičíte dvakrát za 7 dní nebo za 6 dní. Jo? Sval vycvičíte a ten sval
roste 24 až 48 hodin a pak už ho můžete cvičit znova. A kdo cvičí tu partii jedenkrát týdně a chce nabírat svaly, tak to je docela málo. Doufám, že to bude kurva slyšet, protože hraje ta hudba, možná jsem to mohl zeslabit trochu, no. Tak snad to bude slyšet, snažím se mluvit na hlas. Jo, takže hlavní princip tohle, co spočívá, je v tom, že procvičíte tu partii dvakrát za 7 dní. Spálíte velké množství energie při tom tréninku a zapojíte velké množství svalových skupin, takže perfektní anabolický trénink. Postupně zvedat. Uvidíme, jak to bude. Mrtvola, klasika, základ tréninku zad. Ještě mi čekají hamstringy a lítka. Stringy, dám zákopy a rumunský mrtvý tahy s jimi ručkama. Mám hotový hamstringy, tak dám výpony, tu už natáčet nebudu ani. A mám hotovo. Hraje Karel Gott, moje oblíbená písnička Zůstanu svůj. Myslím si, že Karel zůstal svůj. Ač na to, že byl strašně známý člověk, milionář a prostě strašně populární, tak si myslím, že si udržel furt svoji nějakou, no svoji tvář prostě, no. Zůstal svůj. A to mnoho lidí dneska už nedovede, no. Takže to, skrz tohle to jsem si ho strašně cenil. Nejenom, že teda dobře zpíval, ale tohle to teda, jo. To dneska těm lidem chybí už, no. Tak poslední cvejdu. Poslední cvik na hamstringy, hormonský tahy. Jedu to začít s jimi ručkama zase, než s osou. Strašně důležitý je pro mě cítit ty hamstringy, takže někdy si beru radši menší váhu. A co je pro mě důležitý, tak nahoře zatnout zadek. Abych tam zapojil ty hýždě do toho a to prostě jedu furt takhle. Málo kdo, nebo plno lidí to nedělá prostě, jede jenom a nevyužívá tady tohle z toho, ty kontrakce nahoře, kde ten zadek krásně zapojíte.
konec tréninku. Trvalo mi to kolem hodiny zhruba. A přes hodinu, hodinu 10 asi. Ale tím, že jsem to natáčel, tak mi to trvalo díl asi, jinak bych to byl schopný odjet dřív. Ten trénink, ta přední část, tak tam mi trvá o trochu díl, protože tam toho je víc, tam přece jsou, že jo, stehna, prsa, ramena, biceps, břicho. Je tam toho o trochu víc, tak ten mi trvá tak kolem hodiny 15, hodiny 20 max, jako úplně. Samozřejmě nejedu nějaký brutál váhy teďka, protože říkám, už nepotřebuji nabírat nějaký svaly. Spíš abych byl jakože ready, zdravej prostě, a abych se mohl hejbat, ale abych nekynul a abych nějaký svaly ještě měl, abych udržel. Takže tak, po tréninku teďka po dlouhý době jsem si koupil protein zase. Jsem věrný Bodyflexu, i když už mi dávno nesponzorujou, tak prostě ta značka mi sedla a neříkám, že si nedám občas někdy něco, třeba když takhle jdu cvičit jenom třeba, tak si dám něco jiného, Promin třeba mám rád, Penta Pro, když chci něco vyložený na chuť, tak i ten Extrifit se dá, Cytec nebo tak, je mi to jedno v podstatě, na těch doplňkách vůbec nezáleží, plno lidí prostě řeší doplňky a je to úplně pičovina prostě, je to úplně jedno, co budete používat. Myslím si, že na trhu není už nějaká značka, která by byla úplný shit, takže když si vyberete protein kolem 1000 korun, tak prostě si myslím, že už to jsou tak minimální rozdíly, že to je úplně jedno. Takže spíš si vybrat asi to, co vám chutná, s čím jste spokojení, a jinak je to jedno. Takže já jsem si koupil teďka protein po dlouhé době, asi 2 měsíce jsem ho nepoužíval vůbec. Žádný doplňky jsem nepoužíval, jenom občas jsem si dal nějaký vitamíny. Potom florbale, tak si dávám hořčík. Hořčík a pivo. Ne, jo, občas si dám to pivo, ale hořčík, které jsem používal od toho Prominu na křeče. A jinak teda jsem nepoužíval vůbec nic. Teď teda ten protein a dávám si ho, když jedu tady ten trénink, tak si ho dávám spolu se sacharidama. Takže si tam dám 30 gramů maltodextrinu. Není ten trénink úplně nějaký brutální, takže tam nepotřebuji dávat nějakou kopu toho. Ale prostě já jsem nikdy nedával samotný protein. To jsem dával opravdu v dietě. Už nikdy v té střední nebo té koneční fázi, ale na začátku diety ještě jsem dával protein s maltodextrinem. Protože když cvičíte takovýhle nějaký těžší trénink, tak potřebujete ty sacharidy k tomu. Jo, takže ty, co se toho bojí a dávají jenom protein, tak když to řeknu úplně jakože hodně laicky, když fakt budete dřít, když to není nějaký pumpovací trénink, tak by tam měly být ty sacharidy. Ať v podobě nějakého toho ovoce třeba, nebo toho maltodextrinu, nějaký hubený typy klině gaineru. Dneska si mladí lidi myslí, že slovo gainer je prostý slovo, protože to řekl Grznár, ale je to kravina. Já jsem na nich udělal nejvíc svalů. Protože jsem dával gainer, do toho jsem dával protein, do toho jsem dřel, jednoduchá rovnice a byly nejlepší výsledky. Takže vůbec se toho nebojte, těch sacharidů po tréninku. To je vše. Příště bude video přední část těla. Tak čus. Čus. Tak dneska máme druhou část tréninku a pojedu přední část. Takže ramena, prsa, biceps, břicho, stehna a to je všechno. Začnu bicepsama. Je to malá partie, tak ať se rozehřeju a většinou je dávám jako první. Ty ruce, nebo bicepsy teda.
Tak, první cvik. Jednoručky, klasický, zdvih s jednoručkama. Jedu po nějakých 6 až 8 opakováních na každou ruku. Občas to střídám, že jedu s kladivovýma zdvihama. Začal jsem ramena, první cvik upažování na středy ramen, druhý cvik budou tlaky z jednoručkama. Zase 4 série, 8 až 10 opáček. Cvik, tlaky ramena, na ramena, základní cvik, občas jedu s jednoručkama, občas jedu s osou za hlavu nebo před hlavu, někdy výrazový tlaky, střídám to různě. Jezdím většinou 5 sérií, rozmezí skoro všechno kolem těch 8 opakování. Tak, prsa, střídám toho, jedu občas benče a občas jedu benče hlavou nahoru po 5 pracovních sériích. Tak, další cvik, kladky na protažení těch prsou a na promačkání trochu. Nedávám prostě dva tlakový cvíky, ale jeden tlakový, jeden tahový. 4 série, 10 opakování. Tak, poslední dva cviky, ne, 3 cviky, ještě břicho, že nohy, leg press dneska,
a dám dřepy. Jinak jezdím předkupy a dřepy. Dřepy, ten si nechal pěkně na hovno nakonec. Nemůžu dýchat. Základ všech cviků prostě dřep. Ještě něco přidám, ale už nejedu tak těžký. Jak chodím na ten florbal, tak mě začaly bolet víc kolena. Takže jedu tak do 140, víc nejedu. Nebo když občas přijede nějaký závodník, tak jdu třeba 160 nebo to a už to nějak nehrotím. Poslední cvik, břicho, dám protein, 40 gramů, do toho 20 gramů maltodextrinu, jdu dom. Takže tohle je teda trénink rozdělený na přední a zadní část těla. Samozřejmě jdu tam různé varianty těch cviků, ale tohle, co vidíte, co jsem natočil, tak to je základní kostra, kterou jedu nejčastěji. Příští trénink, nebo příští tréninkový program bude nejspíš tahovej versus tlakový trénink. Tak čus.